bylo? Pěkný. Jo, a takový pohodlný, zvlášť, když mám doprovod. Pěkný. Dobrý, svah dobrý, práskačky taky ušly, no. Doufejme, že to bude i pro ty ostatní přijatelné. Super, je to dobrý. Pěkně se mi tam dělají oblouky, krásně to zatáčí, super. Díky. Já mám pocit, že na tu moji váhu přece jenom je potřeba trošku možná těžší nějaký těžší typ. Těžší, mě to hodně vyhazuje. Jak jsem lehká, 33 kg, tak mě to hodně vyhazuje. Mám pocit, že ty normální kárvy lehčí. Možná pro ty malé osoby nebo lehčí osoby, nějaký závažný dozadu. No. Na to, že jsem na tom poprvé přímo na černý sjezdovce hned, že vlastně člověk si na každý lyže zvyká chvilku, že jo, a zkouší na nějakých méně prudkých sjezdovkách, tak je to prostě, je to pouze o zvyku. Jediná věc, která by mě trošku asi, ale je to o zvyku zase jenom, by mě chyběla, tak protože my taky občas jezdíme dozadu a děláme takové ty otočky. Co? Dobrý je to. Vypni to. Holou větou se to neříká. Vypni. Výborný. Normálně bych s tím šel do Kitzbühelu. Hálenka. Lyžerák, jízda jiná. Super, malý obloučky, střih, v muldách, na ledu, paráda. Dobrý. No tak dojmy dobrý, možná by si na to zvykla, ale chtělo by to trénink. Mladá paní na tom jezdit normálně tak, jak kdyby na tom jezdila už měsíc. Super, přeju si to k Ježíšku příští rok. Mě to vyhovuje, protože já nejsem tak dobrý lyžař a mě to prostě na tom ledovatém prostě krásně drží. Super. Super. Potřebuju pivo. Zaračka. Je to úplně něco jiného. Ale dobrý. Na zablbnutí. No, Pocit. protože znám krátký lyže, ale tady je to takový trošičku onačejší, jo, ale prostě dá se na tom pěkně valit a člověk i hlubokým sněhu si krásně přibrzdí, když je potřeba. A názor na Raxi? Tak viděl jsem to, říkal na sportovním velotelu, přemýšlel jsem, co je to za bláznivina, ale nicméně vlastní zkušenost říká, zkuste to, stojí to za to. Volí mě celý člověk. Nový zážitek.